Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa. V dnešním videu se budeme věnovat především Higuaínovi, ale zabrousíme také na téma Bonucci a jeho návrat do Juventusu. Dnes si teda postupně představíme celou výměnu a hráčské změny na trase AC Milan Juventus. Podíváme se, co pro kluby v Itálii vlastně znamená rivalita a zda vůbec nějaká existuje. Blíže si okomentujeme návrat Bonucciho do Juventusu, řekneme si fakta o Higuaínovi, která jste možná nevěděli, a v závěru se podíváme na samotného Higuaína, jeho možný přínos pro AC Milan a odpovíme si na otázku, jestli je to momentálně nejlepší útočník v sérii A. V první řadě si teda vysvětlíme, co se v posledních dnech vlastně stalo na přestupovém trhu mezi milánským AC a Juventusem. V první řadě do AC přestoupil Higuaín, respektive odešel na roční hostování, za které milánské AC zaplatí 18 milionů euro, s tím, že má klauzuly, respektive AC Milan má opci, díky které může za dalších 36 milionů Higuaína koupit úplně. Pokud se teda nestane nic nepředstavitelného, tak Higuaína po sezóně koupí, protože nedávalo by smysl prostě platit 18 mega za roční hostování, to by byly hodně velký blázni. Navíc v Itálii je to úplně běžná věc, že hráč začíná na hostování a následně se koupí díky opci. Celkem by teda Higuaín měl vyjít na 54 milionů euro, ale co je důležité říct, tak to není povinná výkupní klauzule, jo? Takže tady je jeden takový možný zádrhel, který by se v tomhle případě vlastně mohl stát, že pořád to závisí na Higuaínovi. Ono se úplně v pohodě totiž může stát, že AC Milan se rozhodne aktivovat tu výkupní klauzuli, ale pořád tam bude ten proces, že Higuaín bude muset souhlasit s tou novou smlouvou. Takže v momentě, kdy by například AC Milan aktivovalo tu výkupní klauzuli, rozhodlo by se doplatit 36 milionů euro, ale Higuaín by se rozhodl, že už v AC Milan pokračovat nechce, tak s tím prostě Milan ani Juventus nic neudělají. Prostě ani jeden z těch klubů s tím nic neudělá a to, co se stane, by bylo úplně easy. Prostě Higuaín by se vrátil zpátky do Juventusu a prostě nic by se nestalo, proběhlo by jenom to roční hostování. A to je dost důležitá věc, která se prakticky nikde nezmínila, nebo nikde jsem o ní neslyšel žádnou zmínku, protože není to povinná výkupní klauzule, která je předem daná, že se po sezóně prostě podepíše a stane se. Je to volitelná a tam pořád to závisí ještě na potvrzení samotného hráče, takže to je možná jeden z takových námětů na nějakou diskuzi nebo něco podobného. Druhou polovinu přestupů byla dvojice Bonucci a Caldara. Bonucciho všichni známe, toho asi představovat nemusím. Co se týče Caldara, tak se jedná o talentovaného stopera, který měl být budoucností Juventusu společně s Ruganem. Je mu 24 let a upoutal na sebe především v Atalantě. Tato dvojice byla výměna doslova kus za kus, respektive oba hráči přestoupili za stejnou částku 35 milionů euro, protože přímá výměna hráč za hráče by bylo hrozně složitý po právnické stránce, takže to je ale na další povídání, to by fakt byl na půlhodinový rozbor, proč momentálně je absolutní rarita, že by se hráči mezi sebou vyměňovali, ale udělali to prostě kluby tak fikaně, že oba dva přestoupili za stejnou částku, dohodli se 35 milionů euro, a ve finále to teda nebyla výměna, oba dva hráči přestoupili individuálně, ale my co prostě sledujeme nějaký ty novinky, tak přirozeně víme, že se jednalo o výměnu a že nebyla náhoda, že ty částky byly úplně stejný, ale jak říkám, chci, abyste viděli všechny konkrétní detaily a tak tohle jsou, tady jsou prostě detaily a konkrétní a myslím si, že tohle jsou věci, které většinou nikde moc jako nenajdete. Nebo nevšiml jsem si, že by někdy na českých stránkách nebo někde v médiích se o tomhle zmiňovalo. Všude se bavíme o tom, že Higuaín už přestoupil a všude se bavíme o tom, že to byla výměna hráč za hráče. Takže abyste měli úplný informace, tak tady je máte. Ale postupně už se dostáváme k rivalitě v Itálii, která podle mě téměř neexistuje. Fanoušci, kteří sledují sérii A, mě možná sežerou, ale z mého osobního pohledu nevidím nic, co by nasvědčilo tomu, že by mezi sebou nějaké kluby vedly opravdovou jako rivalitu, kterou můžeme vidět třeba v Anglii nebo Španělsku. Pokud by hráč přestoupil do týmu rivala, tak ho fanoušci jako skoro zabijou, že jo? Když to trošku přeženu. Stačí se podívat na případy Van Persieho, TVZ, Figa, Galase a dalších, které jsou pro fanoušky jejich bývalého týmu momentálně asi nejvíce nenáviděnými hráči. V Itálii to ale takhle nefunguje. A přestože hráč vystřídal několik velkých týmů v Itálii, jak to udělal například Pirlo, Ibrahimovič nebo brazilský Ronaldo a spousta dalších,
tak přesto nejsou nikde považováni prakticky za zrádce a naopak jsou ještě bráni pozitivně, což je v Anglii nebo Španělsku něco naprosto nepředstavitelného, teda až na výjimky Maty nebo Matyče. Ale tam to byla trochu jiná situace, protože oba dva byli z klubu vytlačeni. Každopádně jakýkoliv přestup v Anglii nebo ve Španělsku k rivalovi je brán jako zrada a hráči jsou většinou, jako mají to dost prostě těžký, což se v Itálii neděje. Dobře, momentální příchod Bonucciho nebo přestup Bonucciho by se dal označit, že fanoušci Juventusu nemají z toho radost. Minimálně, co se vidím na sociálních sítích, tak nejsou z toho fanoušci v Itálii úplně nadšený, protože Bonucci prostě před rokem odešel do AC Milan, navíc se tam stal kapitánem. Tady se zase dostává k tomu, že OK, fanoušci z toho nemají radost, ale nevidím nějakou jako velkou šílenost. Nezdá se mi, že by prostě nějakým způsobem ho bombardovali a že by Bonucci měl úplně přervaný sociální sítě nějakým hejtem a nadávkama. Myslím si, ano, jsou tam nadávky, ale zároveň jsou tam lidi, kteří z toho mají radost, takže myslím si, že jakože ten poměr je oproti Anglii úplně minimální. Každopádně po herní stránce, ale tenhle přestup dává jednoznačně smysl. Z mého pohledu je to sice další starší hráč, protože už mu je 31 let, ale kvalitativně je to další velký posílení. Navíc pouze výměnou za hráče, který je sice talentovaný, ale nastupoval pouze v Atalantě, takže je tady pořád otazník, jestli by dokázal tyhle velký výkony převíst i do velkoklubu. Kdyby na něj byl samozřejmě úplně jiný tlak, možná nehrál by minimálně ze začátku úplně pravidelně. Takže pokud se ptáte, jaký vliv bude mít návrat Bonucciho do Juventusu, tak očekávám, že se samozřejmě vrátí do základní sestavy a vytvoří stoperskou dvojici s Chiellinim. A i když to teda bude znamenat, že můj oblíbenec Rugani zůstane bohužel na lavičce, ale podle mě má velký potenciál a dlouhodobě se do sestavy dostane, protože jak Chiellini, tak Bonucci budou postupně stárnout, nebudou hrát dalších 5 let. A takhle nějak by mohla vypadat sestava Juventusu s tím, že vybral jsem rozestavení 4-2-3-1. Přemýšlel jsem ještě nad variantou s dvojicí Cuadrado Douglas na křídlech. To si myslím, že by taky nebyla úplně špatná varianta, ale upřímně nejsem fanoušek Cuadrada, protože on má hrozně nestálý výkony, má nevyrovnaný výkony a nedokáže pravidelně navazovat na ty nějaký top zápasy. Takže kvůli tomu jsem na druhý křídlo teda zvolil Mandžukiče a minimálně si myslím, že na ty velký zápasy je to zároveň zajímavá taktika, kdy společně s Ronaldem budou terorizovat soupeře ve vzduchu, jo. Každopádně i varianta s dvojicí Cuadrado Douglas na křídlech by mohla být zajímavá, což ovšem na pozici Bonucciho vůbec nic nemění a proto jsem nechci to nějakým způsobem rozebírat, jo. Vilko už o tomhle dělal sestavu, jak by mohla vypadat sestava Juventusu s Ronaldem. Každopádně tohle je to podstatné, co nás bude zajímat. Myslím si, že tahle jedna sestava úplně stačí, abyste měli nějakou představu o tom, jaká je moje ideální sestava. Ale co se mi líbilo, tak bylo vyhlášení Pavla Nedvěda, z kterého je jasně znát, že Juventus chce Ligu mistrů a chce jí hodně. Konkrétně řekl: naše nakupování ještě zdaleka nekončí. Důvod? Liga mistrů, pánové. Vždy to byl náš hlavní cíl a nyní máme ty nejlepší předpoklady. Čímž Pavel dost pravděpodobně narážel na příchod Ronalda, ze kterého evidentně chtějí vytěžit úplně maximum a tu Ligu mistrů reálně fakt jako získat. Každopádně vzhledem k tomu, že do klubu přišel Ronaldo, tak přirozeně musel taky někdo odejít. A jak už jsem zmiňoval v předchozím videu, tak mi bylo předem jasný, že to bude Higuain. Protože je tam hned několik důvodů. Jednak nemyslím si, že společně s Ronaldem můžou nastupovat společně. A je jasný, že Ronaldo bude v základu. A zároveň Higuain prostě je drahý hráč, má velký plat. Takže prostě setkali se tři věci, že bylo totálně jasný, že prostě Higuain půjde z kola ven. Tam nebylo moc o čem přemýšlet, s tím teda, že Higuain odcházet nechtěl, což on sám přiznal, že ani odcházet nechtěl a byl k odchodu donucený, ale vedení zkrátka potřebovalo zafinancovat přestup Ronalda a tohle všechno Higuain řekl v tom svém rozhovoru, takže asi tak, je to nějaký přirozený vývoj, prostě koupíte drahýho hráče, Ronaldovi už je 33, Higuain taky není zrovna nejmladší, je mu 30, takže je to přirozený, prostě nechcete tam mít tým plný starců a Juventus už má teďka dost starý kádr s tím, že navíc přišel Bonucci, takže nemůžou mít prostě všechny hráče okolo 30, pak by všichni skončili stejně. Přirozeně teda odešel Higuain, navíc typologicky si s Ronaldem nesedne, má velký plat, stojí hodně peněz, asi ideální, nebo ne asi, ale určitě ideální cesta. Higuaina teda nakonec koupila mládské AC, ale my se podíváme především na to, jestli je Higuain nejlepší útočník v sérii A, teda hned potom, co si o něm řekneme pět faktů, které jste možná nevěděli. Na mistrovství světa 2010 v Jižní Africe se mu podařilo vstřelit hat-trick proti Jižní Koreji.
Dva goly střelil hlavou, jeden levačkou a stal se teprve třetím Argentíncem, který střelil hattrick na mistrovství světa. Messi chtěl, aby Higuain přestoupil do Barcelony v době, kdy ještě neměla středního útočníka a Suárez válel v Liverpoolu. Higuain na to ale řekl, jsem Messi mu velice vděčný, ale mám ještě 4 roky kontrakt s Neapolí. V klubu se ke mně chovali vždy hezky a jsem tu šťastný. No, všichni víme, jak to skončilo, protože o 2 roky později už běhal v dresu Juventusu. Každopádně v tu dobu určitě sympatický krok ze strany Higuaina. A mimochodem rok na to prostě zažil svoji životní sezónu, takže ono to nakonec bylo z jeho strany určitě dobrý rozhodnutí. Narodil se ve Francii, konkrétně v Brestu, kde nastupoval jeho otec Jorge. Ve Francii strávil prvních 10 měsíců svého života, ale následně se rodina přestěhovala do Argentiny a od té doby už Higuain ve Francii nikdy nežil. Vrátil se tam jako fanoušek, jako hráč, ale už tam jako reálně nikdy nežil a nebydlel tam. Tohle je jako jedna z věcí, která se taky minimálně věděla, že Higuain se narodil ve Francii. Higuain mohl reálně vyhrát mistrovství světa. A to dokonce 2x. Jednak, kdyby proměnil šanci ve finále za Argentínu proti Německu, ale zároveň mohl vyhrát taky letos Francii, protože kromě argentinského občanství má také francouzské. Jak už jsme si řekli výše, narodil se totiž ve Francii, takže má právo na jejich občanství, které má. Takže on sám se mohl rozhodnout, jestli bude reprezentovat buď Argentínu nebo Francii a nabídky měl z obou dvou těchto zemí. To, že Higuain střílí góly, se všeobecně ví. Ale v Itálii jich dával tolik, že v sezóně 2014-15 jich v dresu Neapole nasázel v sérii A dokonce 36, čímž vytvořil nový rekord série A. A uvidíme, zda se ho Ronaldovi podaří vůbec překonat. Pokud se podíváme na tvrdá čísla, tak musím říct, že Higuain je nejlepším útočníkem série A od svého příchodu. Co se týče tvrdých čísel, je to prostě... Tam není o čem. 177 zápasů, 111 gólů, 26 asistencí. To jsou vynikající čísla. Nejblíže je mu Icardi, který dal za stejný časový úsek 107 gólů a připsal si 19 asistencí. Ale takhle. Tvrdý čísla máme za sebou a zároveň je potřeba si uvědomit několik faktů, které k tomuhle vedly, nebo který měli velký vliv na tyhle všechny statistiky. První věc je potřeba si uvědomit, že Icardi mu je teprve 25. To se nezdá jako nějaký mladý úplně věk, ale v době, kdy Higuain přišel do Itálie, tak mu bylo 21. A zdaleka nepodával takový výkony jako dneska, že bylo to jednak kvůli tomu, že byl mladý a zároveň při vší úctě k Interu měl Higuain mnohem lepší podmínky, protože ať už to byla ofenzivní Neapol nebo dominantní Juventus, tak měl Higuain top spoluhráče a hrál o titul, zatímco Icardi táhl Inter prakticky sám a on byl tím hlavním důvodem, proč se Inter třeba dostal v poslední sezóně do Ligy mistrů. Letos mimochodem Inter posiluje a posilují skvěle, každopádně nechci teďka odbíhat od videa, zase bychom tady byli půl hodiny, takže jenom si myslím, že Inter posiluje skvěle a minimálně na konci přestupáku se určitě můžete těšit na video i o Interu, takže jestli chcete video o Interu, tak pište do komentářů, že chcete video o přestupech Interu. Za mě je teda osobně komplexní lepší Icardi, a to nejenom kvůli tomu, že dával goly ve slabším týmu, ale zároveň kvůli hernímu stylu, protože Higuain je nulový při napadání, nulový při mezihře, prostě jeho jediným úkolem je dávat goly. A v neposlední řadě nedává goly ve velkých zápasech, což je pro mě úplně to nejdůležitější. Prostě Higuain dává sice hodně gólů, ale minimum v těch velkých zápasech, kde prostě on pohybově na tom není tak kvalitně. On má skvělý výběr místa, skvělý zakončení, ale pohybově je prostě Higuain podprůměrný. Tam je problém s tím, že on má dobrý výběr místa, co se týče pohybu, ale je prostě pomalej. A i to zrychlení na prvních pár metrech je u něho problém. A zkrátka tohle je o útočníku potřeba v těch velkých zápasech, kdy ho mají soupeři přečtenýho, takže on má dlouhodobě prostě problémy v těch velkých zápasech a tohle je jeden z důvodů, proč Icardi ho považuji jako lepšího útočníka, protože je komplexnější, je lepší při napadání, je lepší v mezihře a zároveň dává goly i v těch velkých zápasech. A zároveň i tohle je důvod, proč si Juventus rozhodl koupit Ronalda, protože to je naprostý opak Higuaina. Právě kvůli těm výkonům ve velkých zápasech si tady myslím, že je přestup Ronalda pro Juventus absolutně klíčový, pokud se budeme bavit o vítězství v Lize mistrů, tak tam prostě Ronaldo válí neskutečně a myslím si, že Juventus by z toho mohl vytěžit něco hodně zajímavého, takže uvidíme a sám jsem na to hodně zvědavý. Každopádně jsem přesvědčený, že pro AC to bude obrovská posila, ať už to bylo v Realu, Neapoli nebo Juventusu, tak Higuain prostě dával góly všude. Takže v tomhle si myslím, že bude pro milánské AC velkou posilou a dost možná klíčovým hráčem v boji o Ligu mistrů.
Sám jsem na něj to skoliku zvědavý, protože přestup Ronaldo jí samozřejmě udělal o něco atraktivnější a já osobně letos budu Itálii určitě sledovat mnohem víc než v předchozích letech, takže se můžete těšit na více videí ze série A tady na Fotbal Netradičně TV. No a zároveň napište do komentářů, kdo je podle vás nejlepší útočník série A a přidejte důvod, proč si tohle myslíte. Pokud se ti video líbilo, dej tam odběr a samozřejmě klikni na zvoneček, ať už ty neutečeš žádný fotbalový video. No a mějte se klasicky přesně tak, jak chcete. Já se na vás budu těšit zase zítra, tak zatím ahoj.